Dobrý den, já jsem tu s dalším výběrem a tentokrát jsem se Karet zeptala na otázku, co ke mně vlastně cítí. A mám tu zase pro vás teda tři balíčky, tři hromádky karet, takže zkuste se nacítit na svoji intuici a vibraci, buď balíček číslo jedna, a u toho máme tu brouš s těmi bílými blýskavými kamínky. U druhého balíčku, toho balíčku číslo dva, máme náramek z růženínu. A u toho třetího máme takového korálkového pavouka. Tak zkuste si vybrat balíček, zkuste se nacítit na ten dotaz, co ke mně vlastně cítí. A nemyslím si, že byste se mohli ptát jenom na partnera, na vaši lásku, na vašeho manžela, na vašeho milence, na vašeho přítele. A možná se můžete zeptat vlastně na kohokoliv, u koho se úplně nejste jistí těmi city anebo tím přátelstvím. Tak a půjdeme zrovna teda na balíček číslo jedna. A to je ten balíček s tou zlatou broží, s těmi kamínky bílými. Tak co ke mně cítí, co k vám cítí, k těm, co jste si vybrali tu jedničku, ten balíček číslo jedna. Tak. Dobře, vy za sebou máte tady s tímhle člověkem, na kterého se ptáte, takové dost konfliktní období. Tam probíhaly nějaké šarvátky, probíhaly tam nějaké boje. A tak trošku to vypadá, že v některých chvílích toho vašeho vztahu jste se tam řezali hlava nehlava. Mohla se tam objevit nějaká konkurence, mohlo tam vstoupit do toho vašeho vztahu teda někdo, kdo mohl začít ohrožovat tu vaši pozici a vy jste měli pocit, že se musíte teda bránit tady téhle konkurenci. Nebo to mohlo být naopak a tady tyhle pocity teda mohl mít ten váš partner. A teď je logické, jestli tam probíhaly nějaké šarvátky, nějaké boje, v nichž každý z vás teda utržil nějaké rány a každý z vás tam teda utržil nějaký ten šťouchanec anebo tu ránu, tou holí mezi oči, tak logicky potom přišla únava a možná takové ty pocity frustrace s tou čtyřkou pohárů a takové ty pocity, kdy my si teda sedneme a zabetonujeme se do té pozice oběti. Možná takové ty pocity toho, té uraženosti, a že někdo tedy teď se stáhnul do ústraní a odmítá třeba komunikovat, odmítá možná i tu podanou ruku v podobě nějaké omluvy a nebo návrhu na usmíření. A tohle asi teda cítí ten váš partner. A myslím si, že aktuálně je uražený, nekomunikuje, stáhnou se do sebe a i kdyby vy jste mu nakrásně teda nabízeli nějaký smír, nabízeli mu svoji omluvu, tak on to teď aktuálně v tomhle rozpoložení, v jakém se nalézá, tak to odmítne, anebo to prostě bude odmítat vidět. Nebude na to asi reagovat. A to ty konflikty, ty nám tady teda přináší i karty, které jsem si vytáhla z orákula moudrosti, protože my tu máme teda dvě karty, jedna z nich se jmenuje chaos a konflikt a potom ta druhá osiřelí, takže nám to úplně krásně komunikuje s těmi holemi, s tou pětkou a sedmičkou holí a s tou čtyřkou pohárů. A tady tohle chaotické a konfliktní období asi bude ještě nějakou dobu přetrvávat a mezi vámi ještě asi není úplně všechno vyjasněné, mezi vámi ještě asi tam ty půtky, šarvátky a boje nějakým způsobem budou přetrvávat. A logicky v tomhle se nemůže cítit dobře, nikdo v tomhle se pravděpodobně necítíte dobře vy, a necítí se v tom dobře ani ten partner. A vy, ačkoliv jste třeba ve vztahu nějakém, a teď může to být klidně, nemusí to být partnerský vztah, může to být přátelství, tak a vy se ve spojení s tím druhým oba dva cítíte prostě osamělí, cítíte tam tu samotu. A tak jako ta žena na té kartě, která tam teda sedí v nějakém hnízdě, to vypadá jako čapí hnízdo a je tam sama, zůstala tam sama.
Úplně stejně jako ta žena, teda na té kartě čtyřka pohárů. A samota a možná taková ta hodně veliký smutek a rozčarování. Rozčarování z toho, kam ten váš vztah dospěl. A rozčarování z toho, že to nejde jinak, že to nejde líp, že to nejde bez těch konfliktů, že to nejde bez těch hádek a že to nejde bez těch půtek a bez těch pocitů ohrožení a bez těch rán tou holí. A pak tu máme ještě z orákula duše zvířat od Colette Baron Reed kartu Papoušek a u ní je napsáno Sleduj svá slova. Možná tady tohle by mohl být návod na to, jak to všechno ještě teda změnit a zvrátit. A možná je teď zapotřebí a zamyslet se nad tím, co bylo vyřčeno a zamyslet se taky nad tím, že slova mají obrovskou moc. Slova umí pohladit, ale slova umí ublížit. A máme tady toho papouška. Možná si myslím, že by tady tahle karta vás mohla vybízet k tomu, abyste se zamysleli nad tím, jestli tady někdo a během těch konfrontací a jestli tady někdo jenom nepapouškoval něco, co slyšel od někoho jiného. A jestli někdo jenom neopakoval něco, a co mu třeba o tom partnerovi říkají kamarádi. Ale je to pták, pro mě jsou ptáci poslové andělů. A možná vám tady tahle karta dává naději, že tím slovem a můžete ještě všechno zvrátit, jenom potom už asi bude potřeba teda dobře vážit to, co z těch úst našich vypustíme. Tak já vám popřeju, aby vám ten papoušek přinesl štěstí a aby už teda příště říkal pěkná slova, ať už je teda vyřkl ten váš partner, anebo ať už jste je v nějakém návalu té hádky vyřkli vy a někdy člověk řekne i věci, které třeba tak nemyslí. Tak popřeju vám hodně štěstí a půjdeme už teda na balíček číslo 2, půjdeme na tu dvojku. A to byl ten balíček s tím náramkem z toho růženínu. Tak co k nám vlastně ten člověk cítí? Jaké k nám chová city? Tenhle člověk, na kterého se teď ptáte, na kterého myslíte, se o vás chce postarat. A chce vám stejně jako ten král pentaklů zařídit nějaký hmotný dostatek a nejenom teda hmotný dostatek. A tenhle člověk se prostě snaží, nebo chtěl by se postarat o to, aby vám v tom životě nic nechybělo, abyste si měli dobře. A tady tohle to je taková ta jako otcovská péče, otcovská láska. A do toho tady máme ještě tu sílu toho mága, takže mezi vámi dvěma je takové velké kouzlo. Přitažlivé kouzlo, velká magie a vy tam de facto v tom vašem vztahu máte všechno, co můžete potřebovat. Máte tam ty vášně, máte tam tu hůl, tedy ten oheň a máte tam ten pohár, tu vodu, takže ty city. A máte tam i takové to duchovní možná spříznění v podobě toho meče, protože meče jsou teda o myšlenkách. Meče jsou o inteligenci, takže vy dva tady s tímhle člověkem máte společnou řeč a máte si o čem povídat. A jsou tady i ty pentakly, takže i taková ta zemská síla. A tohle všechno tu mezi vámi dvěma je. Takže jestli se ptáme na to, co k vám ten člověk cítí, tak cítí k vám obrovskou přitažlivost. A vy jste navzájem k sobě velmi přitahování takovým až magickým kouzlem. A do toho tady máme teda eso holí. Možná ten člověk uvažuje o nějakých nových začátcích, možná tam přijde nějaká nová nabídka a může to být posun teda do nové dimenze toho vztahu. A zase tady máme ty vášně. A ten váš vztah se může někam tady díky tomu esu posunout. A může to být příležitost, kterou byste měli teda chytit za pačesi, protože vám může do toho života přinést velké štěstí. A pak teda z orákula moudrosti tady máme dvě karty. Máme tady kartu mléko a med. A potom nádhernou kartu spřízněné duše, která nám zase potvrzuje to, co už nám říkal ten mák.
Tady bude velká duševní spřízněnost a jestli tedy ještě váháte, co ten člověk k vám cítí, jestli teda pořád ještě nad tím přemýšlíte a nejste si tím jistí, tak se podívejte na ty dva tučňáky na té kartě. Oni se navzájem teda o sebe opírají a ten jeden z těch tučňáků má klíč v ruce, možná to může být klíč ke štěstí. A kolem teda poletují nějaké okvětní lístky, které vypadají a jako srdíčka. A ten klíček patří s největší pravděpodobností a do toho srdce toho druhého tučňáka. Tady tohle je vztah dvou spřízněných duší, dvou duší, které se potkaly, protože se potkat měly, protože možná to už bylo naplánované dávno a předtím, než se teda vaše duše převtělila tady do toho těla, do tady téhle fyzické reality. A teď k tomu setkání došlo a vy to cítíte oba dva, vy to moc dobře víte. A mléko a med, to je právě taková ta vzájemná podpora. Ten člověk opravdu chce se o vás postarat a chce vám poskytnout teda to zázemí, to mléko a med, tu zem, tedy mlékem a strdím oplývající, tak jako nám prorokoval teda praotec Čech, když přišel nahoru říp. On by chtěl tohle všechno pro vás, to, co chtěl praotec Čech pro ten svůj národ a pro ty svoje Čechy, tak tohle pro vás chce ten člověk, na kterého se teď ptáte. A chtěl by, abyste prostě ve spojení s ním, v tom vztahu s ním, opravdu pocítili teda dostatek. A do toho tu je ještě ta duha, která podle mě věstí prostě štěstí do toho vašeho života. Díky tady tomu člověku může přinést to štěstí. A na konci duhy můžeme najít poklady. Asi to bude poklad ten člověk pro vás. No a potom tu máme ještě jednu kartu z orákula Duše zvířat od Colette Baron Reed. A to je karta číslo 27, kráva. A je zvláštní, že ta kráva má na sobě a podobný teda na hlavě věneček, podobný věnec, jako má ten mák. A tady tahle karta, u ní je napsáno, zázraky jsou nekonečné. Tohle, že jste potkali toho člověka a je zázrak, vám přichází do toho života a zázrak. A jestli ještě nepřišel, a tak ono se to tam na vás určitě chystá. Tohle přijde, tohle bude, tohle je nádherný svazek dvou lidí, kteří se vzájemně chtějí podporovat, kteří si navzájem chtějí teda poskytovat jistotu, kteří se navzájem chtějí o sebe starat a zároveň mezi nimi. A je to magické, vášnivé, přitažlivé kouzlo. Zázračné. Ještě teda doplněné tou krávou. Krása. Wow. Já mám až husí kůži, tak popřeju vám hodně štěstí a užívejte si to. Obrovské štěstí vám může přijít do života díky kombinaci tady těchto karet. Užívejte si to, to je dar. Láska, naplněná láska, spříznění duší, co víc si přát. Tak jo, půjdeme na ten třetí balíček a to je ten balíček s tím korálkovým a pavoučkem. Co k nám cítí ten člověk? Dobře. Tak, vy dva za sebou asi nemáte úplně jednoduché období a tady s tímhle člověkem, s tímhle partnerem nebo přítelem, na kterého se ptáte. A tam mohlo dojít k takovým situacím, kdy jednomu z vás nebo tomu druhému začala tak trošku vyskakovat žárlivost. A ten člověk, a pravděpodobně to bude ten váš partner. Vy jste možná cítili, že se vás snaží jako tak udržet si za každou cenu a možná vás tou přemírou té svojí třeba lásky nebo té svojí žárlivosti začal dusit. A asi to nebylo úplně příjemné pro nikoho z vás. Asi to nebylo příjemné ani pro vás a ani pro toho partnera. A potom logicky mohla přijít teda ta situace, kterou přináší desítka holí.
pocit, že je toho na nás moc, pocit, že ty hole, kterých je 10, a jestli je budeme vláčet ještě nějakou chvíli, tak nám to všechno spadne. A pocity takového toho vyčerpání, pocity možná až jako zmaru. A to nejde, takhle já už dál prostě nemůžu, takhle to dál nejde, něco se musí stát, já některou z těch holí musím odložit proto, abych teda mohla jít dál, jinak mi to srazí všechno na kolena. Tady tohle se mezi vámi asi mohlo dít. A s velkou pravděpodobností jste se tak ale cítili oba dva, nejenom ten partner, nebo nejenom vy. Vyčerpání, vyčerpání z toho vztahu a možná už to bylo tak trošku na hraně, možná už jste jeden nebo druhý zvažovali, že to ukončíte, protože takhle už to dál nejde, že je toho na vás moc. Ale teď díky tomu kolu osudu, nebo kolu štěstí, chcete-li a tomu tak říkat, tak může dojít k nějakému obratu. A možná to může být takový obrat, který ani jeden z vás teda nedokáže nějak ovlivnit. Tam může dojít k situaci, která zase může být nějak jako karmicky předurčená. Tam se něco pohne a možná bez vašeho nějakého teda zapříčinění nebo bez nějaké vaší iniciativy. A nadešel čas, máme tady ty přesýpací hodiny a ten písek v nich se skoro už přesypal. Tady nadchází čas nějaké změny. A teď ale ta změna nemusí být úplně k lepšímu, nemusí být pozitivní, ono kolo štěstí nebo kolo osudu a nepřináší vždy jenom změny k lepšímu. A může to být změna k horšímu, ale já tady v tomhle případě a s ohledem na ty karty, které následují, tak bych řekla, že vám se to kolo osudu pohne a z toho vyčerpání, z té frustrace a z těch pocitů, že už to dál takhle nepůjde, a že se vám posune a do něčeho mnohem pozitivnějšího. A ten váš vztah může dostat díky posunu toho kola osudu úplně jiný rozměr. A my tu máme teda z karet orákulum moudrosti kartu na hraně a potom šťastný, šťastný. A ta karta na hraně, ona tak trošku připomíná toho blázna. Tam je žena, teda, která balancuje na hraně nějakého útesu a vypadá to, že se z něj teda chystá seskočit. Ale jde do toho s odvahou a tak, s takovou jako hravostí. A možná si ani nepřipouští, že z toho útesu teda může spadnout, ale ona může úplně krásně a tady z toho útesu seskočit z toho, který se už rozpadá, to tak vypadá, že se to pod ní rozpadá, ten kámen, na kterém teda balancuje. Ale může tam přeskočit tady z toho útesu, z té hrany toho útesu na to vajíčko, na kartě šťastný, šťastný a ta situace se může úplně proměnit. A tady tohle může přinést právě ten posun toho kola osudu. A můžete si ocitnout teda někde na nějakém vajíčku, na kterém je teda klíčová dírka a ta víla na té kartě možná teda drží ten klíč k té klíčové dírce. A to může být ten klíč k tomu štěstí a kolem její hlavy lítá kolibřík, který ji možná už jako našeptává, že si může užívat, že to štěstí teda konečně přišlo možná po období nějakého toho rozkolí, nějaké té rozkolísanosti, možná po období, kdy jsme měli pocit, že se nám rozpadá všechno pod rukama, a tak najednou prostě může přijít po noci den. A můžete se konečně zase začít cítit šťastní oba dva, i vy, i ten váš partner. K takovému krásnému, nádhernému posunu tam může dojít. A potom tu máme ještě z karet Orákulum duše zvířat od Colette Baron Reed kartu Pes. Mám k tomu něco dodávat. U něj je napsáno, buď věrný tomu, co miluješ. Vy můžete krásně díky tady téhle kartě a díky tady tomu všemu, co tu máte, díky téhle kombinaci karet, můžete přijít na to, že se navzájem opravdu milujete a že si chcete navzájem být tím věrným psem a tím věrným přítelem a tím, kdo do toho vašeho života teda přinese tu věrnost a tu věrnou lásku, to přátelství a tu lásku.
a tady k takovému krásnému posunu a může v tom vašem vztahu dojít. Takže jestli se ptáme na to, co k vám cítí, tak možná tak trošku teď jako takovou rozkolísanost, ale všechno se to teda může změnit a může tam přijít znovu do toho vašeho života ta láska a znovu a tam můžou přijít ty pocity štěstí. Tak já vám popřeju to štěstí teda, ať vám přijde co nejdříve. Tak. Popřeju štěstí vám všem, nejenom těm, co jste si vybrali balíček číslo 3, ale všem, ať už jste si vybrali jedničku, dvojku a nebo trojku. Pro dnešek se s vámi rozloučím a mějte se krásně. Ahoj.